Ahoj, já jsem Martin Stehlík, jsem zakladatel nebo spoluzakladatel Choctopus Gymu. Je mi 33 let, bojovým sportům se věnuju relativně krátkou dobu oproti ostatním. Začal jsem s nima někdy v roce 2007. A kam jsem se až dostal? Momentálně jsem fialový pásek v brazilském jiu-jitsu, který vyučuju zároveň v našem gymu na Pražačce. A potom jsem taky stupeň expert 1 pod organizací Krav Maga Global. A to je vlastně v Kraftmaze, v sebeobraném systému, takže tam jsem se až dostal. Toče. Jak jsi s BJJ a Krav Magou začal a co tě k ním přivedlo? To je takový docela dlouhý příběh, nebo dlouhý, spíš takový zvláštní. Já jsem nikdy neholdoval bojovým sportům. Dostal jsem se k ním úplnou náhodou, spíš jsem hrával florbal, fotbal, víc týmový hry, kolektivní. A jednou mě jeden můj kamarád, dneska už taky instruktor Krav Magy, Honza Urb, se zatáhnul na první trénink vůbec Krav Magy v Čechách, nebo v Praze aspoň, kde Jakub a Michal Otipkovi vlastně začínali a od té doby jsem u toho zůstal. Když jsem potom začal učit někdy v roce 2010, tak jsem vlastně pochopil, že je důležitý testovat pořád své limity a začal jsem vlastně přibírat další bojové sporty. Začal jsem s MMA u Dana Bartáka v Pentagymu. A postupně jsem si dal nějaký amatérský zápasy a pak jsem se dostal vlastně k BJJ. Někdy 2013 jsem začal trénovat kimonu poprvé a už jsem vlastně u toho zůstal, kimona. Takže k BJJ jsem se dostal přes Krav Magu a obecně k bojovým sportům úplně náhodou. Co tě na BJJ a Krav Maze nejvíce baví? A na BJJ mě nejvíc baví to, že, jak se tomu říká, gentlemanský sport, mě baví to, že vlastně svého soupeře můžeš ovládat, kontrolovat, dominovat, aniž bys mu musel jakýmkoliv způsobem ubližovat. A zároveň to baví, co se děje při té hře. Je to velmi fyzicky náročný a strašně tě to posouvá, co se týká jak nějakého mentálního stavu, tak i fyzicky. Jsem dlouho, nebo asi nikdy jsem nedělal nic tak náročného. Možná zápas wrestling, ale jinak je to velmi náročný. A baví mě to, jaká kolem toho komunita lidí, jak se ty lidi baví, jak spolu vycházejí, to je fakt fajn. A co se týká Krav Magy, tak tam mě hodně baví to, že opravdu tam je nějaký reálný užitek v tom, jak člověk vlastně přemýšlí o svém okolí, jak ho vnímá, jak se umí potom, když něco děláš, bránit vůči nějakým hrozbám, což samozřejmě není vůbec to gro, ale spíš jde o to opravdu, jak vnímáš ten svět. No a nejvíc mě tam baví to spojení. A jak jsem říkal, jak jsem začal jít s Krav Magou, pak BJJ a teďka to dávám hodně dohromady. Myslím si, že naše hodiny sebeobrany nejsou rozhodně standardní, určitě to není něco, co najdete někde vlastně v jakýmkoliv gymu, ale právě to, že děláme více bojových sportů dohromady, tak nás dělá naprosto jedinečnými. Co by podle tebe měl splňovat dobrý trenér? Dobrý trenér by měl rozhodně splňovat to, že se nikdy nezastaví, nezamrzne ve svých vědomostech, že se bude pořád snažit zdokonalit to, co dělá a naučit se novým věcem. A pak to musí být člověk, který mu opravdu záleží na těch jeho studentech. Nesmí to mít jako fabriku, nesmí chodit učit jenom, aby učil nebo zaplatil účty, ale musí to být jeho nějaká cesta, která ho baví a naplňuje, a předávat ty vědomosti, předávat zkušenosti. A to jsou ty dvě nejdůležitější věci, co ten trenér musí mít. Pak ty méně důležitý, nebo respektive taky potřebný k tomu, je nějakým způsobem vycházet s tou skupinou, být vstřícnej, být chápavej a snažit se ty lidi nějakým způsobem vést, ale ne úplně prvoplánovitě, ale nějakým svým příkladem. A tady si půjčím, prostě neměl by kázat vodu a pít víno, ale měl by kázat víno a pít víno, než už, takže tak. Čím si myslíš, že se jako trenér od ostatních odlišuješ? A myslím si, že co se týká třeba jako profese, tak je to hlavně tím, že mám opravdu zkušenosti z dvou obrovských komunit sebeobrany a brazilského jiu-jitsu a že tohle spojuju dohromady. A myslím si, že to je vidět jak i na mých tréninkách sebeobrany, kde dnešní sebeobraní nebo hodně sebeobraní, který jsem viděl kohokoliv učit nebo třeba instruovat na nějakých DVDčkách, tak tam chybí boj na zemi. A chybí tam boj na zemi ve smyslu toho, jak to opravdu chodí, když ten člověk třeba něco umí, nebo i kdyby něco neuměl, tak na nějaké věci si tam dávat pozor. Je to hodně zjednodušovaný, což na jednu stranu chápu, protože v sebeobraně musíš obsáhnout tolik témat, že
to je velmi náročné to udělat efektivně. A na druhou stranu, když se podíváme na kolik konfliktů na ulici končí na zemi, tak je potřeba opravdu ten boj na zemi mít jako pevnou a nedílnou součást nějakého systému. A na druhou stranu do BJJ mi sebeobrana dává hodně takovou, si myslím, taktickou stránku, protože prostě v sebeobraně se nemůže říct, že vyhraješ příště, že to odplácáš a zkusíš to příště, ale když jde o zdraví nebo o nějaký majetek, no čest, o cokoliv, tak prostě to vzdát nemůžeš. A tato mentalita je důležitá pro zápasníky, pro zápasení. A tím pádem ta unikátnost prostě překryvu těch dvou sportů nebo těch dvou témat je u mě dost specifická. No a jinak nevím, to je asi tak všechno. No. Co by si poradil sobě jako white beltovi nebo začátečníkovi? Poradil bych si, abych nedělal opakování za opakování, nebo abych jich měl hodně, ale abych opravdu přemýšlel o tom, co dělám o každém pohybu, o každé technice, proč ji drillu a jaký drillu. A jestli bude použitelná v globálu, a abych nepapouškoval techniky po někom, ale abych vlastně se snažil nějakým způsobem rozporovat hnedka od začátku. A to je strašně důležitý. Myslím, vidím to teďka zpětně na sobě, kolik let vlastně už trénuju různý bojové sporty. A přestože to není nějaké to 12 let vlastně, tak si myslím, že se mohu být mnohem dál, kdybych byl víc uvědomělý. Takže ne se dostat hodně rychle dopředu, ale opravdu mít pevný základy a přemýšlet o nich, přemýšlet o každém opakováním a nepočítat opakování, ale počítat kvalitní opakování. V tomhle můj obrovský vzor Bruce Lee, který teď budu parafrázovat, úplně si to nepamatuju přesně, ale řekl něco ve smyslu, že se nebojí chlapíka, který kopnul, nebo který umí kopnout 10 000 kopů, ale chlapíka, který kopnul jeden kop 10 000 krát. Opravdu o tu kvalitu a ne o kvantitu. Neoblíbenější chvat? Neoblíbenější chvat je triangle. Neoblíbenější zápasník? Marshall Garcia. Neoblíbenější jídlo? Kachna. Režgár s dlouhým nebo krátkým rukávem? Dlouhým, to je jasný. Kafe nebo čaj? Kafe.